Lidi, tady je Vymývač. Dneska je 17.10.2025 a jdem se spolu podívat na nějaké zprávy. Evropská unie chce být do roku 2030 dobře připravená na válku s Ruskem. Evropská unie představila nový vojenský plán The Defense Readiness Roadmap 2030. V rámci něhož se chce do roku 2030 připravit na věrohodné odstrašení nepřítele či na reakci na jeho agresivní útoky. A blablabla. Společný protivzdušný a protidrogový, dronový a protivzdušný program. Tak, přátelé, buďte v klidu. Evropská unie chce být do roku 2030 dobře připravená na válku s Ruskem. Ačkoliv chcimíři říkali, že NATO válčí s Ruskem už od začátku, tak je super, že Evropská unie podle nich nebo Evropská unie, že evropská část NATO jako je úplně v pohodě s tím, že NATO válčí s Ruskem přes Ukrajinu a přitom jako připravená Evropa bude na tu válku až v roce 2030. Nevím, který stratég u těch cimírů tohle vymyslel, ale to není důležitý. Důležitý je ten rok 2030, protože když se podívám na nějaké zprávy ohledně západních analytiků, tak tam, pokud vím, tak někteří kalkulovali s termínem třeba 2027 a proruský dezinformátoři kalkulovali s rokem 2028. Takže super, že Evropská unie chce být připravená na válku s Ruskem v roce 2030. Pokud vám při pohledu na tyhle čísla prostě něco nesedí, máte z nich takový divný pocit, asi jako když Zuzana Majerová sčítá 1+1, není to chyba vaše a není to samozřejmě chyba ani Evropské unie, který prostě ty čísla standardně nevycházejí. Je to prostě jenom chyba v realitě. Jo? Nenechte si prostě realitou kazit dobré plány. Samozřejmě je úplně ideální, když prostě vytroubíte svoje plány všem prostě do hlavních médií, takže Rusko samozřejmě, nebo váš nepřítel, ať už by byli jakýkoliv, ví, že chcete být připraveni na válku do roku 2030. Takže pokud byste byli nepřítelem Evropské unie, tak určitě uděláte to, že budete čekat do roku 2030, až ta Evropská unie na vás bude připravená. Pokud prostě budete chtít na tu Evropskou unii zaútočit, tak si prostě počkáte, až oni se na to připraví. To dá rozum. A nebo taky ne. Nevím teďka, opravdu těžko bych dohledával ty stroje. Jo? Člověk tak jako různě si bere ty informace. Já vždycky tak jako si přijmu ty informace, které slyším a už prostě vypouštím kde prostě jsem se k tím dostal. Jo? To mám tak nějak od covidu prostě mohl jsem sypat miliardu dat, miliardu informací, co prostě jsem tehdy nabral a jako už jsem si ani nepamatoval, odkud to bylo. Ale vím, že prostě někde kalkulovali prozápadní vojenský analytici s tím, že by útok mohl třeba přijít v roce 2027. Co vím ale jistě je, že můj známej, který prostě je chcimír a prostě odebírá veškerý tyhle dezinformační proruský bláboli, tak mluvil o roku 2028. Samozřejmě může to být strašení, může to být zastrašování, těch taktik, které se tady můžou hrát, může být hromada a pokud nemáme nějaký inside info, těžko budeme vědět prostě, jestli je to planý vyhrožování anebo reálný vyhrožování. Každopádně ten plán být dobře připraveni v roce 2030 mě trošku pobavil. Každopádně pojďme dál na další zprávu. Američan bránil dceru a zastřelil násilníka. Jako obviněný z vraždy kandiduje na šerifa, aby napravil justici. 37letý Aaron Spencer dříve sloužil u amerických výsadkářů a byl nasazen v Iráku, ale dnes žije se svou rodinou na farmě u menšího města Cabot v americkém státě Arkansas. Spokojený život mu však skončil loni 8. října, když s manželkou zjistili, že z domu zmizela jejich tehdy 13letá dcera. Spencer neměl tušení, co se stalo, a tak nasedl do auta, aby zanedlouho dceru našel v jedoucím voze se 67letým Michaelem Fosslerem.
to jako musel mít docela fakt dobrý štěstí, že jako se mu povedlo jet prostě tou cestou zrovna, kterou prostě jel ten únosce. Jo. Jenže byl přinejmenším pro policisty známou firmou. Podle webu CNN totiž měl z minulosti na kontě 43 obvinění z pestré škály trestných činů. Mezi nimiž nechyběly například internetový stalking dítěte, sexuální obtěžování, sexuální napadení nebo držení dětské pornografie. A ty vole, já se ptám, jak je možný, že takový člověk jako chodí po ulici. Jo. Je vidět, že prostě soudy nejsou, že si nemůžeme stěžovat jenom na naše soudy. Že prostě soudy jsou občas neschopný i v jiných státech, protože 43 obvinění z takovýchhle věcí, ten člověk prostě už dávno nemá co dělat prostě na ulici. Spencerovi se podařilo vytlačením ze silnice jeho auto zastavit, ale při následné fyzické potyčce Fosslera zastřelil. Děkujeme ti, Aarone Spencere, za službu tvému národu. Co nezvládla justice, to si zvládnou ty. A držíme ti palce, aby tě osvobodili, aby to uznali jako sebeobranu. Protože ve chvíli, kdy se mi někdo bude pokoušet unést 13letou dceru, asi není o čem se bavit. Jenom čistě za tohle bych tě za toho šerifa okamžitě volil. Dneska jsem četl článek, nemám ho otevřený, je o tom, že Merz čelí kritice za to, že si dovolil nějakým způsobem jako se vyjádřit o deportacích a o situaci v německých městech. A teď tady koukám prostě na zprávu. Afgánec před útokem na děti z bavorské školy poslouchal motivační bojovou hudbu. A je to přesně ten případ, který jako fakt je prostě hustej, děsivej. Týpek, kolik tady píšou, 30 cm nůž, že měl. Týpek prostě s 30 cm nožem zaútočí prostě na děti v mateřské školce. Jako jedno tady píšou, že ukončil, další zranil a do toho tam prostě byl ten chlápek, který se jim snažil pomoct, který tam byl se svým synem a bohužel prostě zaplatil za to životem, za to, že jim chtěl pomoct. A tohle je prostě hrozný, jo. Představte si, že jdete prostě na hřiště, teď se tam objeví takovýhle člověk a vy v tom Německu jako máte hrozně omezené možnosti, to o tom jsem mluvil už minule, jo. Prostě máte hrozně omezené možnosti toho, jakým způsobem se můžete bránit, co můžete mít u sebe pro svoji obranu. Ale kdyby prostě ty lidi, jo, já nevím, podle mě prostě učitelka v mateřské školce, nebo jo, by měla mít u sebe aspoň, když jdou ven s dětma, aspoň ten pepřák, aby prostě dokázala zajistit aspoň nějakou prostě základní ochranu, aspoň šanci prostě, že se rozutečou ty děti někam do bezpečí a že prostě jako nedojde až k tak velkému průšvihu. Já prostě jsem člověk, který jsem říkal minule, už prostě bez pepřáku nechodím ven. A teďka prostě učitelka s mateřskou školkou vezme moje děti a bez jakýkoliv obrany, ochrany jdou prostě někam se procházet. A my máme jenom to štěstí, že u nás je jako relativně bezpečnějc než v tom Německu. Ale jako na rovinu ty případy, třeba napadení psem nebo napadení schizofrenickou ženskou bylo v nějaký škole s nožem. Jo, jako ty případy tady jsou. A já bych velice ocenil prostě, kdyby ten personál měl nějaký aspoň základní kurz, jak se chovat v těchto situacích, jak předcházet těmhle situacím a aby prostě každá ta vychovatelka měla v kapse aspoň ten blbej spray a dokázala ty moje děti aspoň nějakou základní, prostě nějakým základním způsobem chránit. Já samozřejmě doufám, že když prostě přijde na takovouhle situaci, tak ty dospělí se pokusí ochránit děti i za cenu vlastního zdraví, ale zase si říkám, sakra, tak prostě jako nechci, aby třeba právě tohle odnášeli i ty dospělí lidi. Jo. Teď vlastně malej chlapeček, který byl s tátou na hřišti, tam přišel o svýho tátu a prostě to je jenom proto, že prostě chtěl pomoct. To je jako, pro mě je to velice tohle citlivý téma. A já fakt si neumím prostě, já jsem fakt vděčný za to,
že u nás v České republice máme ty zákony nastavený tak, jak jsou. Fakt si toho važte, je to unikát v Evropě. Dav na zaplněném náměstí v Petrohradě zpíval protirežimní píseň. Zpěvačka skončila za mřížemi. Mladá ruská písničkářka byla ve středu zatčena poté, co počátkem týdne obletlo sociální sítě video, na němž na náměstí v Petrohradu hraje zakázanou protirežimní skladbu, zatímco stovky přihlížejících zpívají text spolu s ní. A já si říkám, proč v tom Rusku sakra nemají tak prostě, ještě že tam nemají tak tvrdý režim, jako je Fialova totalita, kdy prostě na hlavním náměstí v České republice si můžete vyvolávat v podstatě téměř co chcete a nic vám za to nehrozí. Jo, ten Fiala je tak neschopný politik, že on nedokáže ani tu Fialovu totalitu dělat pořádně. Jo, měl by se jet podívat do toho skvělého Ruska, aby prostě viděl, jak se to dělá a trošku se tam naučil ty totalitní praktiky. Proruský motorkářský gang organizuje na Slovensku samozvanou tajnou službu. Proruští motorkáři sdružení v gangu Bratr za bratra vyzvali k zakládání buněk po celém Slovensku a k vybudování novodobého partizánského hnutí. Podle slovenských médií gang organizuje také samozvanou tajnou službu s názvem Národní informační služba. Paralelní tajná služba má být podle webu sme.sk alternativou ke státní slovenské informační službě. Ta slouží většinou politikům, proto spouštíme nový projekt, citoval web šéfa motorkářů. A já vám chci říct jednu věc. Byl tady v některých skupinách lidí poměrně hlasitý odpor proti tomu zákonu teď nevím, jak se to jmenuje, o těch agentech, o napomáhání cizí moci nebo něco takového. Nově vzniklý zákon, který právě má sledovat tyhle lidi a postihovat tyhle lidi, který získávají informace o jiných lidech, informace, které nejsou tajné a předávají to prostě právě třeba Rusku. A byl tady určitý odpor vůči tomu, ale já vám můžu říct, že já jsem rád za to, že ten zákon tady je, že to tady prosadili, protože víte co, já třeba znám se třeba s Mekem, který jezdí na Ukrajinu, který tam prostě pomáhá a tyhle lidi, některý z nich se snaží krýt si svoji identitu, protože už se setkali s tím, že tady byly třeba výhrušky jejich rodinám nebo i jim samotným a proto je důležitý, aby měli tu možnost chránit si tu identitu a proto je nebezpečný, aby tady operovali podobní lidi, jako právě o kterých tady čteme teďka na Slovensku a předávali prostě Rusku nebo komukoliv jinému informace o lidech, který tady chtějí zachovat demokracii a chtějí tady zachovat Západ. Jo, pokud jsou tady prostě struktury lidí, který sledujou nás, vlastně i mě, protože tady hájím ten proukrajinský směr a je to taky jeden z důvodů, proč tady na těch videích nevidíte můj ksicht, protože prostě nechci riskovat nejenom tohleto, ale i prostě setkání s dalšími podivnými entitami, který umí taky dobře vyhrožovat a ohrožovat lidi kolem sebe. Ale právě i kvůli těm lidem, protože prostě přeci jenom jede se tady nějaká informační válka, hybridní válka a nevíte prostě kdy, komu, kdo, jak může vyhrožovat nebo ho omezovat nebo ho sledovat, předávat o vás informace někam, kam nechcete. Takže děkuju za to, že prostě tady ten zákon je, že chrání nejenom lidi, který mluví o těchto věcech, ale chrání právě i třeba lidi, kteří jezdí na tu Ukrajinu reálně pomáhat nebo chrání. Je to tak myšlený, aby prostě chránili ty lidi. Takže díky za to.
Umělci nechtějí ministrem kultury motoristu. Otevřený dopis podepsali stovky lidí. Ekologové nechtějí ministrem životního prostředí motoristu. Lidi pro demokracii nechtějí SPDčko na obraně. Nechtějí motoristy za miny. Jo? A tyhle nechtějí tohle, tyhle nechtějí tamto, tyhle nechtějí tamhleto. A je to přesně to, o čem jsem se bavil. My tady prostě nadáváme všichni, každá skupina. Je takový horký brambor, jo, to SPDčko a ty motoristi. A já jsem fakt zvědavý, jak to dopadne, protože jako je to vtipný. Prostě vyberte prostě ministerstvo nebo funkci, u kterých nejméně vadí to, že tam dáte debily. Nebo lidi, který nemáte rádi, se kterými nesouhlasíte a tak dál. Jo? Ne všichni jsou tam Majerová. Ale je to velice vtipný pozorovat prostě, jak všichni řvou. My je nechcem, ale prostě ten Babiš je někam musí dát. Jo? Takže bude velice vtipný sledovat, kam koho dá. Pro mě jsou nejdůležitější určitě zahraničí je důležitý, ale úplně nejdůležitější je obrana. Potřebujeme prostě na té obraně někoho aspoň relativně schopného, kdo bude tu situaci brát aspoň trochu vážně, což jestli tam Babiš dá nějakýho anaře, tak je šance, že to bude někdo, kdo prostě nebude úplně k zahození, úplně neschopný debil, jako jo, kdybyste tam dali někoho z SPDčka, tak počítám, že prostě nebude ty hrozby řešit jako reálně, nebude tu armádu připravovat na reální hrozby, které tady jsou. A my tam potřebujeme někoho schopného, takže určitě obrana, jo, zahraničí asi v tuhle chvíli bude taky velice důležitý. Vnitro je taky důležitý, jo. Tyhle ty klíčové ministerstva my potřebujeme, aby měli aspoň relativně prostě nezávadný lidi. A upřímně, jestli prostě ty motoristy strčíte na ministerstvo životního prostředí nebo na ministerstvo kultury, mně je úplně jedno. Já prostě pana Klempíře nemám rád. Je by ten člověk bytostně nesympatický. Ale jestli má dostat ministerstvo kultury, ať ho klidně dostane, je mi to úplně jedno. Jsou tady větší priority než ministerstvo kultury. Jo, v tuhle chvíli prostě musíme si ujasnit, co je pro nás důležitý. Jo? A kultura sice samozřejmě důležitá je, asi úplně na kulturu taky nechcete třeba SPDáky pro rusáky, že jo? Ty motoristi jako nejsou extra sláva, ale furt je to lepší varianta SPDčka, něco mezi SPDčkem a ODSkou. Takže furt je to lepší. A buďte rádi za to, za co jste rádi, a my nemůžeme vyhrát. Ale takhle, jako umění války, jo, vy si musíte vybrat pozice, který můžete v tom boji ztratit. Vy nemůžete uhájit a vyhrát všechno. Jo? Nemůžete ochránit všechny pozice. Nemůžete ochránit všechna ministerstva. Jo? Nevydupete si to, že SPDčko a motoristi nedostanou nic. Protože na všech ministerstvech, ve všech rezortech budou lidi řvát, že je nechtějí. Jo? A vy si musíte prostě logicky, strategicky, takticky určit, jaký máte priority. Pro mě jsou priority jasný. Vnitřní bezpečnost, samozřejmě mezinárodní vztahy a vnější bezpečnost státu. To jsou prostě priority státu, který nám má zajistit, kvůli kterým ten stát tady máme. Takže tam je důležitý, aby nebyli vyloženě závadní lidi. A to je věc, ve které doufám, že se prezidentovi podaří tyhle ty klíčové ministerstva uhájit tak, jak to deklaroval. Jo? A může si každý řvát, jak chce, že to je prostě nerespektování jako voleb, ale ono je to přesně respektování voleb.
protože my jsme si toho prezidenta Petra Pavla volili přesně i kvůli tomuhle. Takže on respektuje volbu občanů, protože tím, že bude bránit tyhle klíčové ministerstva, tak právě tím naplní nebo bude naplňovat ten mandát, který my jsme mu dali do prezidentských voleb. A pro nás je důležitý, aby uhájil tyhle klíčové ministerstva. A on nemůže ale před tím SPDčkem a motoristama uhájit všechno. Jo? Já samozřejmě chápu, že spoustě umělců je pan Klempíř stejně odporný jako mě, možná víc, ale prostě bohužel je mi líto, budete se muset s těmahle věcma smířit. Prostě není možný uhrát všechno. Můžete to zkusit, ale jako řvete úplně zbytečně. Jo. Vždycky, když prostě budete hrát nějakou strategickou hru, když budete hrát šachy, vždycky jsou figurky, o které přijdete. Figurky, na kterých zas tak moc nezáleží, i když někdy můžou rozhodnout hru, tak prostě jsou figurky, které vám nevadí, že ztratíte, pak jsou figurky, které jste ochotní v určitých případech ztratit, a pak jsou figurky, které nechcete o ně přijít a které nesmíte o ně přijít. A ty vy potřebujete ochránit. Jo, to jsou ty priority. A další zpráva. Britská národní ostuda. Policie vzkázala fanouškům z Izraele: nejezděte, nezaručíme vám bezpečnost. Na fotbalový stadion v Birminghamu, kde se 6. listopadu v rámci Evropské ligy utká domácí klub Aston Villa s izraelským Maccabi Tel Aviv, nebudou vpuštěni fanoušci izraelského klubu. Ačkoliv britský premiér Keir Starmer toto rozhodnutí kritizuje, tamnější policie si za ním stojí. Tvrdí, že zápas je vysoce rizikový a policie nemůže zajistit jejich bezpečnost. Vítejte v Británii, v první muslimské zemi v Evropě. Opět kdy naposled byli v Evropě? Oni se snažili o Vídeň, takže znovu po 350 letech se vrací muslimské hordy do Evropy a obsadili nám naše země. Je otázka, co s tím my, teda potažmo Britové, budou dělat. Je otázka, kam až tohle nechají zajít. Protože tohle je docela zásadní problém. Židové, nejezděte, nezaručíme vám bezpečnost. Vítejte v moderní západní multikulturní Evropě. Muž a žena v Brazílii vypadli z vadné sedačky ruského kola. Oba se zachytili konstrukce. Svědci to natáčeli. Hele, tohle je věc, který já se bojím asi od kdy, tyjo? Někdy od základky, tyjo, asi od 5. třídy. My jsme měli, k nám totiž do třídy chodil kluk, který, jeho rodiče byli kolotočáři, takže on vždycky, když kolotoče přijeli k nám, tak chodil s náma do třídy a on prostě vyprávěl, jak to chodí, že jo, u kolotočů, a vyprávěl i to, že oni jak často prostě to rozebírají a skládají, tak občas prostě se nedbá tak velký důraz na to, aby šrouby byly pořádně utažený, protože víte, že je za týden budete zase povolovat. A to je věc, to je důvod, proč já mám strach prostě na některé ty atrakce chodit, protože prostě mám vždycky v hlavě tohle a říkám si, hele, dobrý, jako hezky to tady hází třeba, jo, takový ty kola, různě se to točí rychle, jo, lítá to tam s váma a vy si říkáte, hele, tak přišroubovali to pořádně, nebo to nepřišroubovali, dotáhli to, nedotáhli to. Tohle byl extrém. Účastník odchytu Fenky z metra popsal, proč byl zásah tak těžký. Tak, pejsek pochází z Rumunska. Majitelce utekla oknem z 1. patra. My to nechcem ale poslouchat, to vypněte. Fenka naběhla do stanice metra a zablokovala metro, ale já jsem chtěl přečíst něco jiného. Podle šéfa odchytu z pražského městského útulku Radka Bogdana, který se zásahu v podzemí zúčastnil, se stalo trendem, že se lidé snaží zachraňovat psy z balkánských zemí, ale neumí s nimi pracovat. Je to úplně špatně. Tito psi kdysi zažili volnost a mají to prostě v sobě. Tahle Fenka byla dovezená z Rumunska a údajně měla vyskočit majitelce doma z 1. patra.
Uvedl, že je to další z řady psů, který byl přivezen z balkánských zemí a utekl v metropoli novým majitelům. Kdyby to byl běžný pes, tak se nechá chytit rychle. Je výjimečné, aby takhle pobíhal tunelem mezi stanicemi. A hele lidi, jako je to pravda, já to můžu potvrdit. Mám zkušenosti s lidma, se 2 psama, který byli přivezený z Rumunska a vždycky to byl problém. Ty noví majitelé těch psů se třeba 2 měsíce toho psa báli, jo? Než si na sebe opravdu zvykli s tím psem a i třeba po roce si pořád nejsou jistý tím, jak ten pes zareaguje v určitých situacích. Když s tím psem jdou třeba po ulici, nevědí, mají strach, jak prostě bude reagovat na jiný psy, když prostě tam projede auto, když někdo zatroubí, když tam pojede cyklista a zacinká na něj prostě zvonkem. Ty lidi si nejsou jistý tím, co ten pes udělá. I když ty pejsci jsou to prostě mazlíci, já ty psy znám, jo, a prostě vytváří se jako, že jsou hodní, jsou milí, ale prostě ten pes, když si vezmete psa z českého útulku, tak standardně ten pes bude to normální pes, se kterým nebudete mít zas až tak moc práce. Jo? Ale pokud si necháte dovést toho psa, dávejte si fakt na to bacha, jestli někdo si chcete dovést psa z Rumunska, prostě někde z toho Balkánu, tak si na to fakt si to promyslete, jestli jste schopný a ochotný tomu věnovat tu péči. Jo, protože opravdu vím třeba o psovi, který 2 měsíce nebyl venku. 2 měsíce se ten pes bál jít ven. Jo? Když ho přivezli, ten pes, jak prostě chce tu volnost, chce utéct, tak prostě je schopný třeba i vás pokousat. Jo? Je schopný prostě vám, jo, prostě snaží se utéct. Jo? A fakt vím o 2 případech, kde fakt prostě lidi měli strach. 2 měsíce se báli, jak ten pes bude reagovat, co bude dělat. Jo, jsou to hodní teďka zlatý pejsci, jo, ale prostě furt ty majitelé nevědí. Nemají tak velkou jistotu, že ten pes bude v těch situacích různých v pohodě, tak jako když si prostě vezmete normálního psa z českého útulku, který prostě je normálně, jo, samozřejmě, když prostě si vezmete nějakého traumatizovaného psa, který byl týraný, tak je to zase jiná písnička. Ale standardní pes, který se dostane do toho útulku v České republice, tak bývá relativně v pohodě. Jo, samozřejmě je to na tom útulku, aby vám řekl informace nějaký o tom psovi a vy jste posoudili, v jakém psychickém stavu ten pes je, jestli ho zvládnete. Ale ty psy z Rumunska opravdu si nepořizujte, pokud nejste schopný a ochotný se tomu psovi věnovat, nemáte s tím více zkušeností a nejste schopný prostě zajistit to, nebo tolerovat to, že prostě 2 měsíce třeba vám nevyleze z bytu. Jo, protože se třeba bude bát chodit na ulici, nebo vy se budete bát, že vám bude zdrát, jo, než si na sebe zvyknete. Fakt si na tohle dejte pozor a pokud jste třeba začátečníci nebo i prostě máte několikero českých psů, tak ale prostě já nevím, budete babička, která si prostě bude chtít pořídit pejska, jo, tak asi úplně jako si fakt nepořizujte psa z Rumunska, protože si zakládáte na průšvih, nemusíte toho psa zvládnout, nemusíte být připravený na to, že ten pes se opravdu reálně bude chovat jinak, než jak jste zvyklí. Jo. Taky mě to prostě překvapilo. Říkal jsem si, hele, prostě dobrý, to zvládne, normální pes, byly s tím problémy. Jo, i prostě člověk, i když prostě máme řadu zkušeností dlouholetých zkušeností s psama, není to prostě sranda, není to standardní pes, kterýho vy si tady vezmete z útulku. Myslete na to a pokud si nejste 100% jistý, projděte si i ty diskuze. Na internetu jsou diskuze těch lidí, kde prostě popisují, jaký problémy s těma psema měli. Obrovský množství, ne-li všichni psi, prostě, ale fakt obrovský množství těch psů jsou traumatizovaný. Lidi s nima mají problémy, není to snadný, není to pro začátečníka. Jo, fakt si promyslete, jestli chcete brát psa z Balkánu. Jo, nehledě na to, že prostě některý lidi s tím obchodujou, některé jiné firmy zase jsou třeba jako takový férovější. Já bych prostě do toho nešel, zvlášť třeba pokud máte děti. Já bych tohle prostě neriskoval a
Je mi líto těch pejsků, ale já radši si půjdu do českého útulku, kde toho psa si můžu vyvenčit, můžu si ho brát opakovaně, si ho několikrát jít vyvenčit, než si ho vyberu. Trošku se s ním zžít, vidět, jak reaguje, jak funguje, dozvědět se o tom psovi nějaký informace a budu vědět, že ten pes je prostě se bude chovat nějakým způsobem tak, jak já očekávám, že pes se bude chovat. Jo, že to nebude traumatizovaný, vystraslej, prostě pes, u kterého se budu 2 měsíce bát, jestli mě prostě nepokouše, až se vrátím domů. Tak jo, takže nepodceňujte rumunský pejsky, nemusíte se bát, Evropská unie má plány na naši obranu a jak to dopadne tady s panem Babišem, uvidíme. Mějte se fajn a zase někdy příště.